kdy jdeme z předu, postavíme si řečačky z českých tětkov, které byla řečena bez předpátku. Hruka se zpětla ještě tři. Hruka se zpětěží na šedečku, jak to proši. Vystavíme je pana Křištofa. Teď zapršíme muziku. Excuse me, can I have your attention please for one more time? She sent me on a trip. She took me up the mountain.
Thank you.